Ve středu se ve Zlíně diváci dočkali jediného gólu ve 26. minutě. Tentokrát se ale na ledě strhla gólová přestřelka. Domácí poslal do vedení Holík a na 2-0 zvýšil Keller. Plzeň to ale nevzdala a po přestávce snížil Pletka. Za domácí odpověděl kapitán Čajánek. Jeho dva góly znamenaly jasné vedení 4-1 a vypadalo to na exhibici. Jenomže hosté brzy snížili, trefil se Vlasák a o 3 minuty později Straka, kterého parádně našel Duda. Domácí dlouho drželi těsné vedení, tlak Plzně ale sílil. V 56. minutě vyrovnal z nenápadné akce Vykoukal. Rozuzlení dramatické zápletky přineslo až prodloužení. Vlasákovu chybu potrestal 19 sekund před koncem Leška. Já jsem se spíš podíval, jestli mě nedojíždí ještě nějaký běh, ale viděl jsem, že celkem dost daleko ode mě, tak jsem zkusil ten blafák. Celá ta sezóna je napitel, ale není ztracená, říkám, je to 2-2 po mojí strašné chybě. Zlín i Plzeň tak drží domácí neporazitelnost. Ve druhém zápase porazila Kometa Brno Spartu 3-1 a i v této sérii je to vyrovnané 2-2 na zápas.